se to rozpadá. Tak, ale... Tak vás to dá. Počkej. Co dám? Jiří, pošleš mi pak to video? Ne, ty vole, asi ty vole. To dám pak Teď na si video. dám na Facebooky. No, teď jo? Když se potopem, ale tak já zavím. Tak poplaveš. Dělej, to plave. Nemůžu taky, to asi budu jak se to pak budete dostávat. Až tam poteče voda. Hej, rozpadá se tam trůd. Sedni si dostal. A ne na zadek, vole, tam dopředu, pojď blíž. Dělej. Hej, čum na druhou stranu. Na druhé straně nějaký fréři, vole. A musíš padlat na jiný straně, já nevím. Hej, kámo, na druhé straně se vám smějou ty rybáři ohromně. Ne, počkej, jdeme, tady jedno. Já vím, musíme jít dál. Počkej, ne, zkus víc sednout, sedni si. Jdeme, to není možný, ty vole. Bala, ne. Do prdele, hej. Máme vám let. Ty jsi mokrý. Máš už se iPhone na debile? Nemám, vole. Dělej. Prej našel. To je tupoň, ty vole. Bravo. Mokrý prachy, vám všechno jednou, vole. Tak to je jenom pro jednoho asi. Tak Davide, ty už jsi nejvíc mokrý, tak jeď. Tak mám to přeplout? Jo, a musím Ale nejdřív to vyprázdní. Počkej, tak vynesem to na břeh. Ty vole. Hej, ale bacha na ty dřeva, vole. Jak by se nedostal, vole. To je, by tady byl do zítřka, vole. Prostě. Je teplá ta voda aspoň? Je v pohodě. Ale pěkně špinavá, vole. Co, vole, to děláš? Jo, jeden to dá v pohodě, ale dva už ne, no. To byl pohled. Já jsem skočil takovýho žabák. Ty jsi měl ale taky sednout, Martina, ty jsi to hrozně rozhoupal, vole. Možná, když by si se, tak by to udrželo dva, ti Tak mi to říkám. měl říct dřív, ty kreténe, a ne teďka radí to, vole. Vy to nadzvedneme to, vyklopíme to, dáme to tam. Tak jdi dolů. No do vody, no. Hej, tamhle ten polystyren, tam to se zastrčí. Dává, jedna to už udrží. Jo, to už udrží. Ty kreťáci, vole. To vypere. Ty vole, bacha, ať se dřeš ten, vole. Taky ryby. Hej, ty by bylo dobrý, že to ještě chytnout rybu a udělat. Jo, máme to. Tak pojď, vole. Ty překonám, vole. Hej, že nedopluješ na druhou stranu a na zpátek. K těm rybářům, vole. A padej! Nerozoupej to hlavně. Buď pořád klidnej. Ty vole, kurva, to je prdel. Koukněte na ty rybáře k čumě daleko hledem. Přibliž to, sorry. To nejde přiblížit až ty rybáře, vole. Ne, jeho jenom. Jeho? To je kretén, jo. Ty vole, jsem zvědavý, jak se budeš dostávat zpátky. To je lepší jít dál, vole. To bude trvat dlouho, ale tak co? Jde potom. Ty? Jo, já půjdu. Půjdeš? Jo. Tak já půjdu potom. Ne, Jiří půjde potom. No já tam nejdu, vole, ani náhodou. A já už vím, jak mi prostě začne týct voda do toho. Já jenom čekám, kdy vyskne tu větu, ona se tam potápí. Ne, ale tam ta chytá drží. Fakt? Ale ztrácíš, vole, polystyren, ty kokot. Tak se
to mohl sebrat, vole. Jak to chceš udělat, vole? Hej, chápeš to, ty vole, na vaně, ty vole. Hej, Davide, až popluješ zpátky, tak ho vem s sebou. Polistera. Idiot, ty vole. Do prdele, ale komáři nikdy nemohli nechat. Tam je to mobil. Funguje? Já jsem taky skočil takový. A to byl pohled, vole. Jak si povídaj. A on pluje k ním, idiot. Davide, my jsme tady. To je kokoš, ty vole. Hej, uděláme si z něj prdel, můžeme vezmeme věci a začneme zdrhat, uděláme si z něj prdel. Můžeme... Moje věci, ale. A chápeš, teď to slávy do píči. Ale ty vám přehej příště musíme sehnat vanu, ty vole, nějakou lehčí. A ona je dobrá, ale ty vole, chtěl bych právě z těch ládí a teď krače. No tak to je jediný, co to nadnáší, vole. Hej, teče ti tam? Jak já se znám, vole, mě všechno praskne, vole, takže... Hej, tak to ono to někam schovám a půjdeme ještě večer, až se božerem v neděli. Jo. Oh, to bude brutalka. Voňovej Davídek, vole. Hej, vole, jedno to pádlo, vole, si schovej dovnitř a vole pádlu jedním. Budeš mít větší sílu. No právě musíš na jednu stranu, na druhou a tím se budeš i vyvážet, vole. Ale opádluj rukama, veď. Už tam teče? Hej, tak bacha, Tak, vole, ten polistán. tak si sedni doprostřed a ne na konec, ty vole. Tu píčovinu, která, vole, děláš punt. Hej, seber ten polystyren, co tady je. To jsem těžší. Kolik váží, David? Na těch 68. A ty vážíš 64, ne? No, teď už ne, teď už máš takový 70, jsou prázdniny. Píčuně. Já jdu taky, vole. Já půjdu potom taky, vole, ale... Ale já nepoplavu tak daleko. Protože, vole, já jsem těžký zase píš. Co? Ej, jsem věci, vole. Co taková výprava, ty vole? Začnu proto Michale, vole. Tady tam je voda. ještě, aby ne, vole. To je v pohodě, to přežiješ s tou nohou. Jdeš taky? Kam půjdeš, Honzo? Ne. Já taky ne, vole, nejsem magor. jak sviní, vole. Kolik vážíš? 82, 3. Ty kravu, tak to tu vážíš nejvíc. Nenakladí, No, já vážil taky nedávno ještě tolik. Cože? Magor. Já vážil taky nedávno ještě, 85. Teďka. Jak se naklání? Nechal jsi tu telefon? Máš tu telefon? Jo, máma. Počkej. Máš ty vole, ty laťky zasraný. A dva nevím, to asi ne. To neuveze už. No, já si myslím, že jo, vole, ale museli bychom tam Ty už dát jako si dopnul? toho polystyrenu. Já mám ty pádle pod sypu a nemůžu pádlovat. Já bych tam šel, kdybych tolik nevážil. Kolik vážíš? 83. Já mám těžký kosti. Já vážím 70. To je o 15 kg víc, vole. Jak skvělý. Kurva,
se převrenu, jo. Já ty vole nemůžu, vole. Sundej boty a ponožky, vole. Tak tam jdi sám? Vole, já jsem těžký jak kráva. Ještě David, vole. Já tam nevím, Tak dva, pojďte dva, prosím. Když si sedne, Zkusíme to. tak to... Já třeba bych se jenom jít domů přepít, vole. Teď stejně jak jdeš domů potom. Tak si sundej to triko. Kleťa si ti snad tolik nevadí, no. Ty už máš stejně jak mokrý. Jsem byl právě. Co? A mi to nejde, teď nevíš,